Velikonoční otevřené sklepy ve Valticích již tradičně zahajují turistickou sezónu. Lidé se sjíždí z různých koutů České republiky, aby ochutnali vynikající vína, která nabízí místní vinaři. K tomu návštěva zámku, nádherného náměstí, stánkové speciality, tak to je záruka nádherně stráveného odpoledne. Máme velikonoční víkend a my jsme zavítali s kamerou na velikonoční otevřené sklepy do srdce Lednicko-Valtického areálu do Valtic a já mám vedle sebe paní Hradilovou, hlavní organizátorku velikonoční otevřených sklepů, takže já se zeptám, kdo letošní nebo kdo každoročně pořádal velikonoční otevřené sklepy? Tuhletu akci už dlouhodobě pořádá cech valtických vinařů. Já jsem se snažila to ráno spočítat a já bych to tipla tak 15., 18. akce a zatím, co jsme začínali na začátku 100 lidí, tak teď doufáme, že to bude poněkud víc. Třeba se dosáhneme těch 700. No vidíme, že opravdu venku je velká fronta, takže ten zájem o otevřené sklepy je obrovský. Tak kolik máte letos otevřených sklepů? Letos je těch otevřených 17, většinou jsou to malí vinaři, ale všichni mají určitě skvělá vína. Na jaká vína se mohou návštěvníci těšit? Je to různorodé, je to případ od případu, takže suchá, polosladká, samozřejmě zavítají mezi ně i frizanté, což je modní záležitost. Myslím si, že třeba na vinařské škole bude otevřené i cider, který letos vyrobili prvně. Jinak jsou to typické odrůdy, jako je Veltlín, Riesling rýnský, Riesling vlašský, Chardonnay, ale i takové voňavé odrůdy, jako je Aurelius, muškát moravský, Sauvignon. Co všechno lidé za vstupenku obdrží? Můžou ochutnat zdarma pohárek v každém zařízení podle vlastního výběru a mají vlastně láhev zdarma. Mohou se návštěvníci těšit na nějaký doprovodný program? Co se týká doprovodného programu, tak když budou mít štěstí a zapřáhnou se za valtickou chasu, tak potkají v podstatě 10 krojovaných. Pak jsou cymbálové muziky, ale jenom Moravíno ji má od 12 do 3, zbývající jsou večerní, takže od 19. A my jsme si pěkně valtickou chasu pohledali a zastihli jsme krojované zpívat ve vinařství u pana Slunského. Takový lidový zpěv má v původním historickém sklípku velkou zvučnost, sílu a dodá celé degustaci vína tu správnou atmosféru. Daj nám Pánku zdravíčka, daj nám Pánku zdraví, co by jsme za spolem sešli v tom nebeském kraji. Sklep u pana Slunského je jedním z typických historických malých sklepů, které mimo jiné můžete na trase putování po Valticích potkat. Snoubí se zde historie s tradicí a s poctivou vinařskou prací. Více nám prozradil malovinař pan Jan Slunský. My jsme rekonstruovali dlouho tady ten sklep, takže před 3 lety jsme usoudili, že už je to připraveno k otevření a 3. ročník a pomaličku z toho vzniká tradice. My jsme sklep, kde i tvoříme víno, vlastně kompletně, tady víno z raje, si školí, takže což už dneska není, tak dneska je moderní vlastně haly, kde všechno víno vzniká, takže tady to je typický zástupce starého sklepu 300-400 let starého, kde je celý proces vlastně od sběru hroznů nebo od přijetí hroznů až po samotné kvašení a výrobu tady toho vína. Jaké zajímavosti třeba u vás ve sklepě můžou dneska zákazníci vidět? Tak už samotná ta historie nebo to stáří toho sklepu, které je třeba 400 let, já přesně nevím. A postupně my jsme teda propojili 2 sklepy dohromady, takže už je to dělené do takových 3 jakoby křídel, takže už samotný ten sklep si myslím, že je jako zajímavý a ne úplně obvyklý. Ještě valtické zvony dáme. Víte, jak se valtické zvony se to chytne tady dolů. Tak. Připravíme se bříškama všichni zaraz. Kromě malých tradičních historických sklepů a malovinařů jsou do otevřených sklepů zapojena také významná vinařství Valtic jako Chateau Valtice, Valtické podzemí, Střední vinařská škola, Moravíno, vinařství Obelisk a spousta dalších. K vínu byly na náměstí nabízeny také různé stánkové speciality. Tradiční součástí každé valtické akce je také nábor dárců kostní dřeně, který významně pomohl nemocným dětem k nalezení vhodného dárce.
Co pro město Valtice znamenají velikonoční otevřené sklepy, nám prozradil místostarosta pan Robert Výhoda. Každoročně vlastně otevřené velikonoční sklepy otevírají sezónu turistickou, takže velmi významnou akcí a o Valtice tím pádem vždycky na jaro ožijí a pak samozřejmě ta sezóna pokračuje. Pro vinaře já se přiznám, že vlastně my se účastníme každý rok, ale já nejsem jakoby vinař jako takový, ale máme v linii bar ten Vrata 22 a vždycky tady prezentujeme jednoho z vinařů, kterého si vždycky vybereme každý rok. Na náměstí bylo možné dále také navštívit vinařství Jiřího Kopečka, otevřen byl i salon vín. Z dalších významných vinařství vinný sklep Martina Štěpánka, Radka Hoštického, Romana Zapletala nebo také vinařství Dvořáček či Šťastný sklep. Zájem o Valtici je obrovský a někdy se vypraví i autobus z druhé strany republiky. Pane Oldo, vy jste taková velká skupinka tady, takže odkud jste přijeli? My jsme přijeli z města Králové, Středočeský kraj, okres Nymburk. Máme to trošku z ruky, ale rádi se sem každý rok vracíme. Jsme tady po třetí, po čtvrtý a učarovalo nás tady. Co vás sem každý rok přiláká, nebo co je takový tahák, že sem vždycky každý rok přijedete? Valtice jako takové, zámek samozřejmě okolí a hlavně krása sklepů, jako je to tady na tu Jižní Moravu, je to takový opravdu středisko. Když teda mluvíte krása sklepu, takže co na těch sklípcích se vám nejvíc líbí? Taková ta ochota těch lidí, co to tady dělají, jako láskou to dělají, jak komunikujou a prostě ta soudržnost těch lidí tady. A proto se sem lidé vrací pro zážitky, pro příjemnou komunikaci s vinaři, pro tradice a hlavně pro vynikající vína.